Já jsem na YouTube našel jedno, podle mě, z nejsledovanějších videí, co je také ze zásahu. Jmenuje se to nějak brutální zásah na Václaváku. Já si myslím, že to vůbec jako brutální zásah nebyl. A ty si v tom videu taky. A jestli víš, o čem mluvím, jak tam uklidňuješ tu paní s kočárkem? Já. E, dobře, jo, protože jo, já se k tomu rád vyjádřím, protože už mi chodí tolik dotazů na to. Že vždycky říkám, obraťte se na tiskové oddělení. A Já, já... myslím, že ani nemusíš se k tomu vědět. Uh, jako ne, to jako já já docela i rád, protože mě fakt chodí spousta dotazů na mm -hmm. tohle. Uh, někdy i hodně hanlivých. Nechápu, proč zrovna mě, protože já jsem zrovna tam nebyl ten, který bych byl, si myslím, špatný. Někteří jako, že jo, ty jsi, ty jsi byl konečně jediný, který udělal tu správnou věc. Takže pro všechny. Uh, já jsem vždycky řekl, já nesouhlasím s tímhle, co se tam stalo to, ať si mě odsoudí u, u, u nás, u mě, u mě, v práci, jak chtějí. Já s tím nesouhlasím, co tohle bylo. Já jsem na místě udělal, co si myslím, že bylo správné a to, že ta ženská byla těhotná, i když popravdě trošku hysterická. A o, o, co tam šlo? Že to video tak začíná k v půlce? To je přišel... přesně to, přesně protože lidi strašně hejtují něco, co nevidí od začátku až do konce. Uh, vidí jenom část videa a hned to začnou hejtovat. Já jsem to několikrát vysvětloval, vy nevidíte ten začátek, proč že tam prostě bylo nějaké protiprávní jednání ze strany řidiče, to, že kolega ho vyzval k prokázání totožnosti, on nereagoval, nechtěl spolupracovat, jo. obhajoval se tím, že mu volá jeho manželka, že je těhotná, plus má ještě dítě v kočárku, že má bolesti, on je v nervu, že kde je, proto zastavil, tohle já chápu, jo. jasně, já bych byl taky v nervu, kdyby mi teďka ta moje volala, že prostě má porodní bolesti, řekněme, ale Prvořadá věc je to, že pokud se nechcete bavit s tím policistou nebo strážníkem a on vás zákonně vyzve k prokázání totožnosti, tak mu ty doklady dejte, ať si napíše, co chce. Jo. Ale vy jste prostě všichni povinni ze zákona. To, že si chce někdo stěžovat, může si stěžovat, asi klidně stěžuje. Ale pro ty chytrolíny, kteří prostě jsou všechno ví a všechno znají, tak je každý je povinen uposlechnout výzvy policisty a strážníka a se trvat na místě prostě do příjezdu další hlídky, řekněme, pokud ho vyzve. A pokud si někdo chce stěžovat, tak může. Pokud samozřejmě ten policista nebo strážník při tom zákroku se dopustí trestného činu, zneužití v pravomoci, u těžkého blížení na zdraví, je to je věc druhá. Tady k ničemu takovému nedošlo. Takže povinností toho řidiče, který tam prostě se účinně mu zakročovalo, bylo předat doklady a říct mu, já se s vámi bavit nechci, napište si, co chcete, mě zajímá moje žena a byl by klid. Ale on prostě nechtěl dát doklady, nebudu se s váma bavit, vůbec ne. A zase ruku na srdce, dnes a denně se stává, že lidi jsou výčuránci, kteří prostě se vymlouvají na všechno možné, že jo, jen, aby nedostali pokutu, jen, aby prostě je policejní hlídka nekontrolovala, takže zase věcí toho kolegy bylo, jestli mu bude věřit nebo ne. Jo, to je. A to, že pak ta jeho žena přišla na místo a částečně byla až zbytečně moc hysterická, já jsem se tam snažil uklidnit, protože jsem viděl, že má ten buben, tak proto, aby prostě byla ready, postarám se o ní, o to dítě, kolegové, ať tam si řeší ten svůj, svůj zákrok, do kterého já jsem se ani nechtěl vměšovat. A co tam podle tebe teda bylo špatně, jakože nepřiměřený ten zákrok? Nebo... Uh, já si myslím, že takhle, uh, z obou stran, dle mého názoru, já neříkám, že to tak je, že tak mě obejde, já říkám jenom svůj názor po těch letech, co jsem zažil za, za spoustu věcí, tak uh, dle mého názoru bylo, že. Uh, nebezpečnost závažnost tohle přestupku nebyla na tolik vysoká, aby se to nějak vygradovalo. Trošku, já bych to třeba udělal tím způsobem, že kdyby chlap mi nechtěl dát doklady a říkal mi, hele, ne, neotravuj mě, což byla většinou, že lidi nám tykají a prostě jsou drzí. Je teďka prostě ženská volá někde tady, já nevím kde, tak bych řekl, tak jo, tak tady počkáme. Já vám rád pomůžu, kdyby náhodou zavoláme záchranku, není problém. Ale přesvědčím se, že opravdu ta ženská přijde, že opravdu je těhotná, že má nějaké bolesti. Celá situace by se změnila. Nebudu s ním řešit nějaký přestupek, protože tohle je mnohem důležitější. Život a zdraví, že jo. Pokud ten kolega se rozhodl tak, že mu to bylo úplně jedno, že prostě já si to budu řešit, jak já chci, já jsem tady prostě představitel zákona, vy jste porušil přestupek a tohle, to už je v jeho věci. Já říkám sám za sebe, já bych mu řekl, dobře, tak jo, tak vyčkáme na místě, přijde vaše přítelkyně. Pokud opravdu to je tak, jak vy říkáte, nic vám řešit nebudu, tohle je důležitější, že jo? Klidně vám zavolám záchranku. Pokud samozřejmě mě chce oblbnout, tak jo, no tak to máte třeba ani za tisíc korun, jo? Prostě budu s ním mm -hmm. řešit ten přestupek. Plus, jako když mi nedá doklady, tak s ním budu samozřejmě jednat, jak v mezích zákonech se samozřejmě dá, že jo? Já bych se tam vlastně zeptal ještě na jeden detail, mně to přijde jako detail na konci, kde on se tam dává do té dodávky, teď tam kope kolem sebe mm -hmm. a kopne jednu tu kolegini mm -hmm. a, a ta ho tam nějak jako zprostě nazve řekne, co mě kopeš ty z. A teď jestli je to jako něco pochopitelného, nebo se, se to bere jako, já nevím, provinění ne, já, ne, já, já, já tě rozumím, já tě rozumím. Uh, já bych to chtěl říct takhle. Uh, spousta lidí mi říká, že vy jste od toho tady, abyste si v úvozovkách nechali kálet na hlavu, a vy jste na to, by měli být vycvičení, že prostě lidi si s váma budou vytírat zadek, a vy musíte být neustále v klidu a tak. Na druhou stránku, já mám ctít a vážnost té osoby, učí zakročuji, ale i svoji vlastní vážnost před těma lidma. A když do mě někdo bude kopat, je pravda, že ta kolegyně, že mu ho tam nazvala, tak jak nazvala, Nevím, no, tak jako vypjatá situace, někteří prostě buď kolegové to nezvládají, že a ulítnou, ale není to nic tak jako, hele, uh, všichni slyšeli to, co ona řekla jemu. A málo kdo, nebo skoro nikdo už neví, co potom bylo, když ta záchranka odvezla do nemocnice a já jsem ho tam střežil. Tak si myslím, že kdyby bylo možnost zveřejnit video z toho, co potom následovalo, tak to, co řekla ta kolegyně, je úplně zcestný a úplně by se tím nikdo nezabýval. Protože aby pak někdo nadával doktorům, který, kteří mu se snaží pomoct a zjistit jeho zdravotní stav, tak já si myslím, že tohle, že ona mu řekla, je úplně jako co. Protože víš co, tady jde o to, já jsem to vždycky říkal, my na zádech nemáme napsaný nápis, městská policie nebo státní policie. My tam máme daný jeden velký terč, do kterého si každý se snaží trefit. Ať je to nějaký youtuber, ať jsou to nějaký mladí lidi, ať je to ožrali, ať jsou to machírci, kteří chtějí zamachrovat před svou přítelkyní, žeho, před diskotékou. A já vždycky říkám, ale já musím bát s a vážnosti i své a já prostě nenechám si plivat na záda. Protože já když třeba, dám příklad, neříkám, že to tak je, ale dám příklad, jo, někdo jede a teďka je nějaký slovní konflikt a on vám řekne, ty debilní policajte nebo tak a já říkám třeba, ty jsi sám debil. A on, tak já se na vás budu stěžovat, že mi nadáváte. A říkám, a ty mě nadávat můžeš? No, vy si to můžete, musíte nechat líbit, protože vy jste na to vycvičení, abyste byli v klidu. Já říkám, a, kdy, hele, a kdyby teďka tady jel pekař? A ty jsi mu řekl debile a, pekař ti řekl, že, že jsi taky debil. Budeš si na to pekaře stěžovat? Prostě budeš stěžovat na policisty? protože vy jste prostě osoba, která byste měli představovat zákon. A říkám, já ho představuju, ale vy mě taky nemůžete nadávat. Jako, máte si to, že nadává někdo na policajty, ale pak, když se něco stane, tak volá ty policajty, že potřebuje. Proto každý mu říkám, tak mě nevolej, zavolej si mamince a maminka ti třeba pomůže. Že? Jo, takže ona ta, je to oboustranný, cti a vážnosti. Hele, já jsem vždycky říkal, a já mám spoustu kamarádů, kteří říkali, hele, jako já nemám rád nějak policajty, jo, ale vždycky, když mě zastaví nebo to, tak se chovám slušně, jo, protože ono se mi to vždycky vrátí. Jo. Já říkám, v pohodě, teď jako co, teď o nic nejde, tě, teď, teď policie přece zbytečně nebuzeruje. Lidi, kteří říkají, že vy buzerujete, tak to jsou ty lidi, kteří dělají přestupky, a najednou ten přestupek se ukázal, někdo na něj přišel a my ho se snažíme vyřešit s ním ten přestupek a najednou my zasahujeme do jeho práv a to už se mu nelíbí. A pak, když vy vlastně řešíte ten přestupek s ním, tak je nejkrásnější to, kdy ten člověk řekne, no a tamhle stojí další auto. Říkám, teďka řeším vás, aha, takže tam to řešit nebudete. Ale teď řeším vás, pak ho klidně vyřeším. Tak ho byste vyřešit, ne? Řekám, aha, takže vás mám nechat být a s tím. No, já řekám, tak jako zase. A pak jsem teda měl jednu takový problém, no, když jsem pánovi něco řekl Říkám, tak buď chlap, nebo holka, prostě tak to přiznej, udělal jsem přestupek, když o nic nejde, Ježíš Maria. Já, já, vám tady nebudu dávat 2000 pokuty, nebo to je to nesmysl, Ježíš Maria. A prostě, si na mě, no, že jsem mu řekl, že je holka.